Ahoj holky a kluci, já vás vítám na Beach klubu Láví, který rozšířil své prostory a který bych vám chtěla ukázat. Do zvětšeního sálu to je po schodech, ale nepůjdem zkratku. A teď se podíváme na vás oči, jak to tady vypadá. Dostali se tady do nového zvětšeního sálu, kde budou probíhat všechny lekce. A my vám ho teďka jenom rychle ukážeme. Lekce tu budou probíhat dopoledne i odpoledne. Se mnou si budete moci zacvičit úterní problémové partie od 18 hodin. Já se na vás samozřejmě budu moc těšit, až se fitka otevřou, nicméně do té doby můžete cvičit podle mých videí. Těšit se můžete i na saunu, která má luxusní prosklený výhled. A nyní vstupujeme na velkou terasu, která bude sloužit k odpočinku a relaxaci. Za zmínku stojí i možnost využití dětského koutku, dětského hřiště s trampolínou a restaurace. A tímto se s vámi prozatím loučím a těším se, až to tady společně rozjedeme. Tak ahoj!